Ahoj kamarádi, já vás vítám u dalšího dílu minisérie Nedělejte tyto chyby. Pokud jste předchozí díl neviděli, tak se na něho můžete podívat, najdete ho tady a určitě ho najdete také v playlistu chyby. Pojďme se tedy podívat na tu dnešní chybu. Další chybou je otálení se sklizní. Tato chyba se nás samozřejmě netýká na začátku pěstitelské sezóny, ale spíše na jejím konci. Tohle je přesně ta chyba, kterou dělám osobně já. Skoro každý rok, protože na začátku té sezóny mám hodně energie, spoustu chuti na nějakou zeleninku, protože po té zimě jsme takový vyhladovělí po tom zeleném, takže saláty, špenát, řetkvičky, tohle to všechno krásně zmizí, ale potom, když se dostáváme k tomu podzimu, kdy najednou třeba dozrává více věcí najednou, tak nejenom, že není už tolik času na to zpracovávání, ale už není ani tolik té energie jako právě na jaře. I když se s tím snažím trošku bojovat a snažím se zužitkovat, co můžu, případně to nabídnout někomu jinému, kdo si to třeba sklidí a zpracuje, tak tím, že toho je tolik, tak počítám i s tím, že třeba ptáčci dostanou ozobat muchovníky, protože to všechno nespracujeme, máme těch keříků hodně a zároveň tím podporujeme i tu přírodu. Spoustu věcí dostávají také naše slepičky, takže když potom máme hodně cuket, tak jim nakrájím, hodím jim to a oni to zbaštějí. Stejně tak listy od všeho, ale to určitě jste viděli už v mých videích. Spousta té zeleniny, dokonce díky tomu, že ji nesklidíme, tak se mi daří udělat takové pokusy, jako třeba, že nechám vysemenit salát, řetkvičky, a nebo třeba tu řeřichu. Takže to vlastně i k něčemu dobré, protože díky té mé jakoby lenosti nebo toho, že toho máme tolik, tak se mi podaří pro vás natočit i něco takhle výjimečného. Takže pokud by vás třeba zajímaly některé tyhle věci, jak se vytvářet semínka, tak letos pro vás chystám celou sérii o semenaření. Takže se na ně můžete těšit a pokud ještě nemáte odběr, tak si ho můžete dát spolu se zvonečkem, aby vám tahle videa neutekla. Možná jste si taky všimli, že pokud pěstujete okurky a máte těch rostlin více, tak se vám potom stává, že některé okurky jsou hodně velikánské, hodně tlusté, nebo třeba cukety. Když třeba odjedete na dovolenou na týden, na 14 dní a pak se vrátíte, tak tam na vás čeká pořádný kyj. A právě to oddálení té sklizně, že třeba včas nesklidíme, tak nejenom, že nám ty plody přerostou a už nemají takovou kvalitu, jako když jsou menší, ale zároveň tím, že ty plody pravidelně sklízíme, tak podpoříme tu rostlinu v tom vyhánět nové a další plody. Takže když budeme nechávat právě ty přerostlé okurky nebo cukety, tak tu rostlinu naopak trošku jakoby zatěžujeme tím, že ona dává pořád tu energii do těch plodů, které tam máme a nevytváří nové. Mám také stránky na Hero Hero. Pokud byste se chtěli připojit, tak můžete odkazem pod videem a můžete mě jednorázově nebo dlouhodobě podporovat a zároveň získat moji podporu při vašem pěstování. Můžete se mě tam na cokoliv zeptat a ráda vám na to odpovím. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud ano, budu moc ráda za like, odběr tohoto kanálu, pokud ho ještě nemáte, abyste nepřišli o další videa a také děkuji za sdílení mezi ostatní pěstitele, kterým by mohly tyto rady pomoci. Napište mi také do komentáře, jestli jste takovou chybu už někdy udělali a jak jste se s ní potom vypořádali, jak jste to vyřešili. Budu se na vás těšit zase u dalších videí a mějte se moc krásně. Ahoj!